Začíná třetí světová. No tak. Jo, je vidět ty neřadí. Jo. Pojďme jen. Teď. Teď? Jo, tak kde máš strážce klínku? Strážce klínku, skvělý. Snažím říct Honzovi, že to není škoda na to vytvání. Proč? Co? To snad nevypiješ, nebo jak? Kluci, kouk. Koukáme. Kluk na zvonku. Zvali jsme jich 6. Co máte Prska udělat?